Výlet. Lukas! No konečně mě posloucháte. Zlá třída, zlá. Ticho. Tak já vás budu jmenovat do autobusu. Stanislav! No, dělej, teď ty. Nevím, ty, já, ne. No, sakra. No, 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 no. Negry neberm. Shut up, ty. Cože? Čau. Tak to dělal, jo? Co, umíš mluvit nebo co ne? Ne, neumíš, nebo jo? Ne, neumím, protože jste mi to neučila. Já se ne, já. Judum! Připoutat, idioti. No, sakra, co jste to řekli? Cože? Co to říkáte, sakra? No, já vás neslyším, dělej tě, mluvte. Svačina. Jo, máme svačinu, to je nejlepší, jo! Já říkala ne, takže dělej, ticho. A proč, paní profesorko, mi idiotická, no? Já jsem syn a ty jsi Jedi! Dobrý nápad, ty buzerane. A ty budu já Jedi! Pojď na bitku. Já vás zabiju. Double kill. Cože? Co to říkal? Já ne, já to nevím, a ty? Já nevím, co to bylo. To on nedal headshot, ne já. No, to je tak vtipný. Panda mi krávo jedna. Jedem na kapič. Máš za všetí si se to? Který vás z vás je tlust? Já ne. Přiznali se. Já tam budu spadnout jako pět, tak uměte všichni, já tam budu hapat. Vysačí to je kráva. Jo, to je pravda. Jo, to je pravda. Hele, co to tamhle je? No, já nevím, ale koukej. Tam je UFO, ty debil. Já koukej. Jo, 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 to je jo, jo. No, co se to říká? Vysačí to je kráva. Vysačí to je kráva. A teď já! Ty jsi kráva! Ty jsi kráva! Ty jsi kráva! Ty jsi kráva! Ble! Sakra ticho, jdeme! Já taky tak žobon, já tě neberu, říkej mi černý. Rasista! To je tím, že všichni mají bagety, ale já jsem si to žil až teď. Zase budou volat do útulku. No sakra ticho. Mordel po nás. Sakra, už můžete být ticho? Ne, já zase zapomněla svačinu. Cože? Ne, to what the fuck, sejde? No, co budeme hrát? Takže, psal se rou 1999. V britské čtvrti bylo zničeno 5 laků za hanu, kterou nikdo neřešil. Počasí nevlídní, počítač už padá, lagy začínají. Mrazivé temno, internet spálili. Vyrobilo CZM SOP 2015 pro Českou republiku. Počasí.